Jde vás, milí pany, u dalšího výkladu a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Měli byste se víc soustředit na sebe a na svoje plány. Ale tak, abyste se na tom strašně po té psychické stránce, po té psychické stránce na tom zase tolik nevyčerpávali, protože už vám to dá jakoby pozor, už vám to může jít do fyzično. Už se to zase může projevit můžete mít třeba křipku, u jednoho mi z vás vyjíždí pozor na imunitu až. Pozor na imunitu, krevní oběh. A poznali ledviny. Jsou informace pro některý z vás. Ale celkově pro vaše znamení opravdu to tělo neměli byste se přepínat a neměli byste se zase tolik fyzicky, ale my po té psychické stránce, pak už vám to jde i do toho fyzična, protože všechno se sebou souvisí, tak byste se tolik nevysilovali. Tady ta osoba umí vydělávat peníze, má svoje peníze a to není soutěž o tom, kdo bude mít víc peněz, tak byste to vůbec neměli brát. Vy totiž máte takovou, jakoby je trošku i soutěživou náladu, jakoby, jo. Ale nemáte na to energeticky. To je přesně ono. Vy na to nemáte teď energeticky, abyste se energeticky vysilovali na nějakým soutěžení, kdo vydělá víc peněz a kdo se bude mít líp a že ukážete, že vy jste taky schopný a že vy taky na to máte. Jestliže na to máte, ale nemůžete to dělat na úkor zase sami sebe. Protože to vám to nepřinese ten pocit toho uspokojení, ten vy strašně postrádáte sami sobě a postrádáte ho i doma. Ten pocit uspokojení, že vy sami za sebe za něco stojíte. Stojíte. Ale musíte si víc věřit. Vy se podceňujete a proto vás to žene do takovejhlech extrémních prostě záležitostí. Vy nemůžete jít z extrému do extrému. Pro vás tohle nemá smysl. Tomu člověku je tady tomu, to je stejně jedno, jak jste na tom. Ten člověk je stejně vyžírka. To vy taky nechcete slyšet, ale ve své podstatě a ve své pravdě, jo, je to tak. Ten člověk se obohacuje na úkol jiných lidí. Já chápu, že chcete mít finanční stabilitu a tok peněz, ale teď vy to přeci všechno máte. No jo, chtít víc, no, chtít víc, víc, víc. Ale ne takhle. Takhle ne. Takhle vás to stejně, takhle dostanete stejně přes prsty. A stejně vás to bude totiž paradoxně stejně zastavovat. Že tohle není tak správně úplně. A vzali jste to za špatný konec. Ten člověk vás jakoby provokuje. On vás k tomu svým způsobem vyprovokoval. Nějaká ta situace s touto osobou vás k tomu zase dohnala a opravdu vás k tomu vyprovokovala. Ale nenechte se zbytečně vyprovokovat lidma, kteří za to prostě nestojí. Nemá to pro vás smysl. No já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.